Takže poslední pán na holení v rozhovoru s esubákama z LOL sekce. Čau Luigi. Nazdar. Tak vítám tě taky v našem horkém křesle, jak jsi sám řekl. Začneme teda tou tradiční otázkou, jak se ti líbí na bootcampu, je něco, co bys tady zlepšil, nebo všechno v pohodě? Já si myslím, že toto je všecko úžasné. Máme tu všecko, co potřebujeme na to, aby jsme se zlepšili. Můžeme hrát prakticky celý den bez toho, aby jsme vláčo tu museli spravit. Máme zariadené jedlo, pitie, zábavu, keď nehráme, takže já si myslím, že lepší to nemůže být. Už jsi zdal bazén? Dal jsem si aj dvakrát bazén. Dvakrát ho přeplaval, celý? No, jako byla to makačka, musel jsem mať rukavy na to, ale nakonec jsem to zvládl. Super, tak je vidět, že jsi taky trošku sportovec, že jenom nesedíš u kompu. Děláš teda kromě kompu ještě něco jiného? Kromě kompu něco jiného. Robil jsem, ale prestal jsem kvůli LOLku. A takže jsi přesedlal na drahu profesionálního hráče? Jo, no. Dobře. Nevycházelo mi to časovo, jedno a druhé. Jasně. Pojďme teda už k tomu LOLku. Ty hraješ jungly. Já jsem slyšel, že to je jedna z nejnevděčnějších úloh v LOLku. Je to tak? Bohužel to tak je, protože hocičo, co se stane v hře, je vaša vina. Sice nezáleží, či jste tam boli, alebo neboli, alebo čo jste spravili, je to aj tak vaša vina. Protože keď jste tam neboli, tak jste tam mali byť. A keď jste tam boli, tak jste tam nemali byť. Takže asi tak, no. A kde máš největší problémy? Na který lince se ti tohle nejvíc stává? Na tý horní nebo na tý dolní? Alebo keď na se bavíme, keď se bavíme o solo queue, tak je to asi každá linka. Myslím teď spíš v týmu, protože solo queue je trošku týmu, něco jiného. V týme to nie je také zase zlé. V týme si každý uvedomuje, prečo, čo sa to stalo. Tam sa jungler neblejmuje za štolko. Jasně. Dobře, jak bys zhodnotil teď tu vaši současnou situaci po těch změnách, že jo? Ty jsi přišel taky nedávno k nám, no je to sice už pár týdnů, řekněme, ale přeci jenom v tom LOLku některým týmům trvá na sehrání několik měsíců a teď zase další změna, tak po těch všech změnách, jak si myslíš, že na tom teď jste? Ako jsme na tom teraz, no bylo to dost zlé. Dost zlé to bylo, ako jsme zobrali ty prvé dny, ty ADčko, ale myslím si, že se to rapidně zlepšuje. Myslím si zlepšení oproti skáječeho streda. Pondělok to bylo strašné, keď jsme hrali vlastně ten Challenger Series, to fakt by nás vlaky bronzaci snáď dali. Ale ten útorok myslím si, že to byly asi tak o 200% lepší výkony a myslím si, že to půjde hore dost rychlo momentálně. Já jsem se tě původně chtěl zeptat na tvýho oblíbeného čempa. Ale já jsem se včera díval na vaše hry, spektoval jsem a myslím si, že bych ho uhod. Tak kromě Jarvana, který je druhý nejoblíbenější. Nejoblíbenější můj hrdina je asi Lee Sin, ale Jarvana hrávám v Team Ranked z důvodu, že je broken stále po všetkých nerfoch. On má všetko, čo môže jungler nabínuť. Môže chodiť cez steny, čiže môže obísť vardu veľmi ľahko. Má CCčko, kde vyhodí tých ľudí. Kľudne môže 5 ľudí, keď sa mu to dobre podarí, ale to sa stáva fakt iba málo kedy. Potom môže zatvoriť účkom ľudí, môže ich oddeliť od týmu. Má slow, čiže, ktorý mu dá plus ešte shield. Má attack speed buff pre svoje AD carry a pre svoj celý tým. Má redukciu armoru pre enemy. Má fakt všetko, je strašně broken champ. A momentálně jeden z nejlepších junglerů podle mě. Takže asi plánuje, že ještě chvilku u něj vydržíš. Kromě toho teda ještě si říkal Lee Sin, jo? Jo. Dobře, ještě tady teda použiju jeden dotaz přímo od jednoho z fanoušků. Jenom co najdu jeho jméno. Takže ten dotaz byl takovej, co se stalo včera v té první hře u tebe s Reason Gaming, respektive to bylo teda v pondělí, ne včera. Prvá hra. Zase úplně jistý, co jsem hrál. Co se stalo s Luigi'm v první hře a co zapříčinilo prohru ve druhé hře v posledním Challenger Series? Ptá se Prokop Sojka. Co se stalo v první hře, bylo asi toľko, že ten early game sme si nepostrážili.
Mali sme nedostatočný warding, mali sme veľmi málo ward na mape, aj keď sme si povedali, že proste vieme, aký majú playstyle, že bench, no vlastne Reason Gaming už, majú ich playstyle, je založený na tom, aby pikli silné linky v early, a aby mohol ich jungler invadovať našu junglu a aby mohli ich zničiť vlastne, zničiť úplne junglera a keď im pôjde pomôcť jeho tým, aby s nimi mohli fajtiť v situáciách 3v3 alebo po prípade uísť cez ten. Alebo proste uísť voľakým spôsobom. Takže chyba bola ve vardách, si myslíš? Ja si myslím, že chyba bola vo vardách a nevymysleli sme ani najlepšie ten playstyle, ktorý sme proti ním zvolili. Jak už tady několikrát dneska padlo, těch příčin asi tam může být daleko víc, jako nesehranost a tak dále. Mohlo by to už snad znít i jako výmluvy, takže toho necháme. Vlastně už tady dneska v rozhovorech padlo, že aktuálně jsi školer ve hře. Jak k tomu vůbec došlo a sedí ti ta role? Sedím, jo. Keď som hral predtým v týme, tak som bol color štýlom early color. Ja som robil ako keby koly na, neviem, drakov, alebo gengy a podobné veci a potom ten mid game si už bral takto iný. Teraz kolujem vlastne absolútne všetko. Takže je to, nie je to ľahké, no. Ale tak snažím sa to zlepšiť a vymaxovať to na tú najväčšiu úroveň. To znamená, že ty kromne jungle sa učíš i kolovať teď. Jo. Dobře, a když teda koluješ, máte nějakého překladatele na Mumble nebo na TeamSpeaku? Tak mě čeština problém nerobí. Ako Čechom slovenčina. Ale tak já si myslím, že rozumějí zatím, takže to jde. Jasně, a pas jsi vzal? Pas? Ano, zobral. Dobře, necháme vtipy na slovenské hráče vtipama, nebo bychom museli ještě vytáhnout to, že si tady prej Jumpovi zničil 3 židle a že už jsem žádného Slováka nikdy nepustí. Jak se ti to povedlo? Tak jako jsem vylezl z toho bazéna, že si jdem sadnout na stoličku a jako jsem si sadl, tak ta stolička padla, jsem měl na zem, no. Jasně. Dobře, necháme toho. Vlastně v současné chvíli, nebo ty jsi v SUBě zhruba 2 měsíce, 3 měsíce, možná už je to díl. A všichni víme asi, jakou máš fanpage na Facebooku. Projevilo se to na tvý fanpage nějak? Máš víc fanoušků? No, tak myslím si, že se to projevilo dost radikálně. Asi tak o 1000%, co tam vyšly lajky, no. A jaký jsou tvoji fanoušci? Moje fanoušci? Momentálně mám jedného velmi dobrého. Dokonce mám i moju profilovku na Facebooku. Mám ho velmi rád. Jo, v každém novém poste mi napíše nějaký krásný komentár. Kdo to je? Klidně ho jmenuj. Jak se volá? Dominik Morc? Či tak jako? Co ti píše hezkýho? Tak já nevím, no. Omeletu zo mě tuším to spravit, alebo dačo také, no. Ale tak já se zasmím, já mám vždy rád takých internetových herov. Tuším, jak chcel prísť na bootcamp, ja som mu napísal, že ja ho tu rád privítam, spoznám ho. Dobře, takže, jak říkáš, sláva má světlé i stinné stránky, evidentně. Tak, určitě. A jak ty si to užíváš teda? Já moc tu fanbase ako keby neriešim, fakt skúšam sa sústrediť hlavne na tú hru a čo si myslia už tí ľudia. Ako je to pekné, ale dáko si to tak neberem k srdcu. No. Dobře, necháme fanoušky fanouškama. Jaký jsou tvoje plány do budoucna? Plány do budoucna? Tak určitě zlepšovat se stále, makat na jednak individuálnom skille a potom hrát se subou a prostě zlepšovat to stále a stále víc ten teamplay. A hlavně držet čo nejdlouhší prostě stálu zostavu. No, to bude asi těžký, jak to známe v tom lolku. Nicméně, já ti k tomu asi popřeju hodně štěstí a jestli chceš ještě něco vzkázat? Vzkázat, tak díky všem, co podporují celou SUB, za to, že vlastně můžeme být tu. Všechno tu máme, co potřebujeme a nevím, sledujte streamy všech našich hráčů a možno lajkujte můj Facebook. To je asi tak všechno. Tak jo, díky moc. Jo, díky za rozhovor.